Doufám, že teď si brát potápěčskou výbavu nemám. A to je tady jako dvě pondipy zase. Počkej, ale já koukám jenom. Já koukám jenom na dvě pozice. No, no. Počkej, a Vojin Pepa, mě ta hra tvrdí, že tam ani nejsem. Já ani nemůžu nic zobrazit, nebo tak. Možná třeba, nevím. Podle hry hraješ už. Dobře, no, tak já zkusím rekonek. A taky vidíte jenom ten most? Ne? Jo. A už dokonce hraju. No, teď já si zkusím rekonek. A lidi má autory. Já se neřídím. Ty vogo, granát, au. Myslím, že ten granát nebouchl. No, oh, už jsem tady. Vidím Míšu v jeho přirozeném prostředí. A víš, že za tebou je Japonec, jo? Nevadí ti to, Míšo? Míšo, uhni. Aha, on je buglej. Nechám ten kill totiž tobě. Ne, on je buglej, tady ten kluk. Vyfotně s ním. On už je zabitej, že jo? Já jsem ho zabil. To je super, já ho vidím, že žije. Má takovou skvělé pózy. Enemy soldier. Máš ho vychokajnýho. Chudák, vypadá jako Rus, skoro. Tak, jdeme? Jdem. Máme Makiho. Ježišmarja, Maki. Počkej, kde je Autary? Já jsem před dáma. Já tě nevidím v té hře. A je. Počkej, jenom něco vyzkouším, jo? Zastav na chvilku. Au? To je moje helma. Tak. To když tak nebyl Autary, jo? Medic je tu. Medic! Tak tohle bude velice zajímavé. Já bych chtěl zajímavý headshot. Já bych chtěl slyšet mikrofon toho Makiho, vole, co si tam říká, vole. Yeah, fucking noobs, this is game pro gameplay, I don't understand this, oh my god, you cannot play this game. Jo, počkej, kdybychom mu řekli, že je to česká hra, tak jde do prdele, že máme právo. Jasně. Ale dopůjde zkusit vlastně ten bunk, už nestřílí. Maki is history. Já jsem taky history. Bacha, jsou tam, bacha, bacha, bacha. Na tom mostu. Jo. Míšo, ty hraješ nebo tady stojíš schválně? Jo, ty si bereš tu jeho helmu. Mhm. A co bude, dostaneš pod tím, jo. Ne. Připadám si, že hraju Vietcong, nevím proč. Byl taky český, ne? Česká. Jo. Ty jsi byl v Ázii a zabíjel si to. Někoho nedaleko odsud. To může být zasraný rejže žrouty. 200 kiláků, ne? V Vietnamu. To zní jako kulomet. Bude asi víc, ne? To je relativně jako blízko od sebe. Jako na ta veliko zálemateš, jo. Ale jak 200 kláků by to i mohlo být do té barmy.
tam je jenom Tajsko. Autor vytahuje své zkušenosti z mapových her. Ano. Já aspoň něčemu to využijím, ne? Přesně tak. Máme jak ten most zničit? Výbušní. Jo no, tady tu kládu už zničil. Už se zděl. Ne, počkat, tak to je jinak. Arisaku nechci, Arisaka je pro lůzry. To tebe je výbušně, jak ten most. Jo. Máte někdo? Je. Ale fajně. Víš, mě aspoň vylečit. Ano, zničit, jo, nebo co? Ten most, no, nebo minimálně je tam místo, kam máš. No počkej, ale teďka ho ničit nemůžem, že jo, protože bychom se nedostali. A máme zničit ten dok most? Potom zpátky bychom se nedostali, ale. O, tyjo, důstojníka jsem zabil. Ooooo. Destroy the bridge. To je mám to teda udělat, nebo počkat? Radši počkej. Ale je dobrý, že jako já mám už jenom potom důstojník byl zabit, ale že by to dělal Autary, prostě pro mě Autary tady není v té hře. Prostě. Jo, to je hrozné. Autary, proč je nemáš rád? Ne. Kolik to byl ten voják, fakt je. Nepřátelský voják byl zabit. A hruď. Píšo to jo, 15. Zajímavé. Hejde. Jo, hejste. Pozor, profesionální granát. Doufám, že se neodrazí od toho stromu. Dobrý. Zabil si dva vojáky. Děkuji ti, Pepo. Dobře ty. Úspěch. Že já jsem se granátem trefil ne do sebe. Nebo ne do vlastních. Jo, já mám nejvíc skillu. Co se děje? Nemáš, já tě totiž nevidím. Tady mám nejvíc skillu Maki. Oh, tak nic. Autor ale byl cancel nutu. To já se mi daří a fire mě takhle smaží ze hry. To ze hry, jo. Ze života. Internetu celýho. Já třeba Autary ho teď před sebou vidím. Jo, Pecha, aspoň bomba, bomba. Aspoň mi někdo. Ten blbec tam jde. Bum. Chyba, ne, ještě mám jedno. Oh. Aha, tak to mi ani nenapadlo. Máš oficírskou katánu, jo? Můžeš s ní sekat? Bacha, tady máš jednoho. Vedle tebe. Já? Jo. Byl tam nalevo u těch schodů. Nepatří, musím dokončit. Čiže se na Autary, on člověk s ní chvilku není. Toho vidím. A on ví všechno. Dík, ne že by mi to pomohlo, ale dík. Medic! A tady. To už není na medika. Medic! Děkuji zdravotníku. Počkej, ještě tě ošetřím víc. Já jich sebou nosím hodně.
Chodí k nám to Němec. Jde k nám, bych řekl, Japonec. Japonec nad náma. Au. Medic! Jsem se tenhle zavřel. Ten tady pořád sedí. No, já jsem povýšen. Congratulations. A mám mě znovu zabrat tam ten stejný voják. Tak, já nechci tu loserovskou spojeneckou helmu. Máme nálože? Já mám jedno. Tak asi dáme ten most už. Uděláme snad všechny útoky. Jo, to je poslední. Takže jdeme pryč. Tak. Pepa už, už nemáš. Teď, omega maki, this is Peppa, you are noob. Learn to play noob. You cannot play this game if you do not know what to do. Sell your computer. Burn your computer to the ground. Buy me Google gift cards. No a teďka, co by se stalo, kdyby někdo umřel z nás, jako by mě zajímalo. Nevím, ale je super, že tady ve vzduchu zůstali dva Japonci, když ten most spadnul. Jo, a vy už se nedostanete zpátky. Ne, dostanem, tam je z druhé strany. Aha. No, tamhle. Já, jo, tak jo. Musím si běhnout celé, jo? Tamhle je kládat přes, přes to. On něco píše, nebo co? Jo, lols. Pomoc. Kluci. A tak. Kluci, pomoc. To dáš fire, bo, jestli tě pomůžu, můžu ti střílet pod nohy. To mi pomůže, děkuju ti. Jsem tu. Já už. Tak pojď. Follow me. Fuck you. Omega noob, you don't know where to go. Learn to play. Master this mission and then join multiplayer. Play single player before multiplayer, okay. See the map. Ty vole, my jsme fakt měli přejít na druhou stranu. Já ho trošku potrolím. How to show me your map. Víš, co je nejlepší, my jsme měli fakt přejít. Měli, jo. Já jsem byl na správné straně, ty brděl. Takže jdem zpátky, jo? Takže jdem zpátky. Learn to play, noob. To je to ten úplně poslední autority, jo, sakra, pohni se. Jo, že já nejvíc to zdržuješ. Learn to play. Já vás tu tyhle tahám, a tyjo. Crowd mina za to. You cannot play this game with me if tady you tady, do. Ty vole, fajne podběh, vole, Japončíky. A teďka všichni střílej po mně, vole, ty. Počkej, už zabíjet. Je tady už je mrtvej ten kulomečník. Dobrá práce, dobrá teď po tobě střílím já. Ne, ne, ne. Buď hodnej. Hello. Počkej, hi. Stůj. Ty máš ne, otevřenou... Ne, nechceš mi dát. Ne, ty máš otevřenou pusu. Vím, počkej, říct, počkej, já ti to vyfotím. Nechceš mi tam nic strkat. Ne, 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 nechci, hele, sleduj. Proč mi strkáš ten samopal tam? Neptej se, bude tě to bolet jenom chvilku. Utíkám, utíkám. Říkáš, jak mám otevřenou papulu. Hír, vidíš, Maki už je nervózní, počkej. Nezastřelíme Makiho, ať je sranda? Ty nikdy už neodpustí, prosím. Ale ty jsi mi taky odpustil. Ty jsi to ale zasloužil. Ty myslíš, že to odpustil. Přesně. Míza. Ty jsi Míza. Já jsem. Annie. Missandrick.
tady vynecháváte japončíky v bunkře. Jo, pak má stejný počet kilů jako Maki. Hele, já mám méně smrti. Aj. Kam jdeš? Jo, jsem si to chtěl prohlídnout, Argon Wat, tady, jsme v Kambodži. Třeba v Barmě, kde. A, no, tak on mě... To bylo friendly, vole. To bylo friendly, prý. Tak to, tyjo, autor, já tě pořád nevidím v té hře. Nebo já tě budu informovat. Mě to mrzí, já chci vidět Autaryho. Jo, tady jsi spojenci. Tady je AIčko. A jo. Je bezpečné se kryj za to? To je. To bude nějaký tvrdý masakr. Budeme dobývat tvoje nějaký dopevnění místo. To vypadá jako nějaká matelza, nevím, oni jsou takového, ne? Sherman, vole. Sherman? To myslím. Kdyby oni takhle sprintují dopředu. Tak je od šarže. Pohlep. Aut... Je, Autary, já tě vidím, ahoj. To vidíme. Ahoj. Ty brďo. Vajný. Au. Zdravotník. Zdravotník? Kdo potřebuje zdravotníka? Dva asi. Zdravotník! Já taky potřebuji zdravotníka. Vem si Autaryho. Musím postupovat s tankem. Počkej, kde je tam? Tady vepředu. Já jsem ho ztratil. Taková velká krabice a ty jsi ho ztratil. Já jsem ztratil svůj tank. To jsem executed the desertion, jo. Ty vole, nevím, jakou au. No to neviděl Maki, ty vole. Maki čeká vzadu. Já si beru Clobbers na hlavu, ať jsem správný Australan. Běžím za Peplou. Tak ty kotíte se za Negra. By the way, všimli jste si, že tu není ani jeden černý voják. Cože jsme Australani. By to Ken snuli. Ty brďo normálně, ale tam se drží jeden pitomej a amík jsem chtěl říct. Japončík a ostřelil mě. Ale aspoň jsou tu Asiati. Já si tuhle mi slyšuju teda. Když pocítí metvy. A dělají banzai charge Japončíci, což je super. Určitě není nejmoudřejší pobíhat po minovém poli. Tak na to jsi přišel brzo. Ztratili mi na to 3 životy. Bacha, jsou tam furt Japončíci. Jo, Maki už je vepředu. Tak ne. Jo, bacha. Jsou tam furt Japončíci před námi. Díky. Tamhle před námi je Japončík za tou kládou. Au. Už jsem asi Autary pochopil, co jsi říkala těma minama. To jsem netušil, já jsem byl tak asi dvoje čísla od té čáry, tak jsem si myslel, že jsem bezpečí. Hele, kde jsou ty naše tanky? Jsou ještě. Tak je ztratil. Jsou ještě. To je vlevo. Od nás, Pepo. Nevím, kde je fajn. Za váma. Čau, kluci. Aha. Ale taky byste tam mohli nechat nějaké killy. Já jsem ještě nic neviděl, takže jsem v pohodě. Já už jsem jednou viděl. Ale zabil mě tím, než jsem mohl zastřelit. Píšo, nech se vyléčit. Dobře, děkuju. Nemáš helmu, Pepo. Jo, no, ztratil jsem jí v akci. Vem si moji. Tady máš moji helmu. Sorry, Peter. Díky, Pepo, že jsi do mě nestrkal jako fair svůj samopal. Ale... Tak on mě nemá... On
mě nemá na friend listu normálně. Když si pamatovat, že co se škádlívá, to se rád domývá. No tak v tom případě už máme 3 děti a jsme pomalu před svatbou. Vidíš, a furt tě škádlím a to už nejsi slavný. Jo? Tak se tě vyfakoval, Aleši, normálně. Teď se zrali na cigaretu normálně. Kde je vůbec Darren, teď říkal, jak to bude s náma dneska hrát, včera mi ještě psal, ať se na to včera vyprdneme, že dáme dneska. A chtěl dát jenom squad, že jo. A pak si právě říká, zítra se na to vykašlu, takže tím se tomu vyhne. Takže není prostě, no. Nejladí. Našel jsem Charmant. A je funkční? Jo. A Josef, ten se ani nechce přidat. No, už se nekámoší. Ani Vojta. Já říkal, že má něco důležitého, že to tu, ne? No. Pozor, ježišmarja, granát mi hodil. No hlavně je tu kulometní hnízdo před náma. Ten byl dobrý, člověče, no. Já jsem si myslel, že aspoň budu mít čas utéct, ale to byl ten rovnou výbušnej. To je nepřítel před náma? Ne, to je Maki. No takže to je skoro to stejné. A tady se někdo válí. Kde? Tady u mě. A říká, že už dál nepůjde. Máme ho zastřelit za deserty? No jo. Vím se na něj. Stejně až přijde fire, až ho najde fire, tak dopadne mnohem hůř, odzvlášť když dělá tyhle pohyby dopředu, dozadu, hlavou. Já v tuto chvíli se obávám tam přijít, normálně. Pojď sem, uvidíš kamaráda. Pojď. Ty tu ukáže. Kde je fire? Jo, tady, pojď za náma. Kde je peklo? Tady, a my tě s ním necháme samotnýho. Chlapci, běžte. Běžte. Pepo, běž. Je tvůj. Pepo, musí se to stát. Pepo, běž. Pepa mu chtěl dát předtím morfin, víš? Nechoď tam. Nechoď. Já musím vylejt. Ne, to si fire. Právě mě zabili. Jsem ale umřel já. Ty vole, já umřel. Fire je mrtvej, cože? Mě něco zabilo. Ale vlastně mám nějaký kol. Asi nálet. Jo, Maki, ty jsi dvakrát, třikrát se znetrefil, čtyřikrát se znetrefil, pětkrát se znetrefil. Maki takovej cheater, ty vole, 24 kilů. No akorát teď se pětkrát netrefil do stojícího borce, to je horší než já. Na po šesté. Gratuluju, Maki. Čo? Jak dopad ten kluk, co měl to, ten PTSD? Co s ním fire proved? Zůstal jsi tam, vydržel jsi to, Pepo? Jo, vydržel jsem to. Fire ho zabil jako všechny ty civilisty tam. Klasický Fire, jo. Tak to je vintage Fire. Vintage Fire, ty brdo, tak kde jsou? No, v tom ne, v bunkru. Ty trávě, ne? A teď v bunkru už jste proběhli asi třikrát. A proběhli ho celý? Já si myslím, že jo. A mám pocit, že Maki pak se stáhnul z něho, ne? Já jsem pak šel na Míšu, takže nevím. No. Yes, sir. To je jednotka, nebo co z ní zbylo, se musí zrovážit. Jo, je to nějaký vedle toho bunkru. Když se ti vylez nahoru. To běží na druhou stranu.
Maki. No, on mě myslím pod bunkrem, ne? No, je to no. Nahoře. Kde je ten druhý? Kde je ten třetí, co zbývá? Eny. Eny, Pepa a Maki. Jo, Eny. Understood. Kolonel, to je svobodník? Kolonel je... Seržant. Ne, kolonel je... Ne, plukovník. Přesně, ne. Ne, jo, plukovník je jináč, ne? Ne, korpolár, ne, plukovník je kolonel, ale korpolál je svobodník, no. Mm-hmm. No tak než se z toho vymotal, tak Maki už běžel. Teda hovno svobodník, desátník, ten svobodník je to nejnižší, že jo? We are in Alps. Počkat, jsme nevstátelé. Kdy hraješ Fire, to modovaný SDčko. Zítra. Uděláš video z toho, nebo? Jo. Asi jo, veď. Ale zítra, aby toho nebylo málo, tak zítra z toho vyjde video. Silent. Dobrý. Ale civilista. Fire, to je fire. Kde? Před náma seká dřevo, jich tam několik, takže zbyde i na ostatní, nebo jich pět nebo šest, jo a Němec, oni je hlídají Němci, takže to jsou Židi, tak to spíjí ten ty hlavané hlavy. Ne, uči, já nejsem. A hrál jsi to pak s někým, to modovaný? Jo, s Reefem jsem to hrál. Jo. A dobrý? Jo, rozbil mě. Je to rozdíl? No, tak to je jasný. Je to pomalejší. Aha. A je tam spousta věcí jinak, jakože třeba Rusové začínají s totálním debuffem. Jak jsem říkal, minus 30 přesnosti a tak dále, ale získávají zkušenosti na základě toho, že killují jednotky. Zajímavé. Takže pak se ten debuff jakoby snižuje. A za koho pojedeš? Za Němce nebo za Rusy, to když budeš vidíme, se tady levituje pila. Podle toho, no, co, za co půjdou oni, ale většinou bych šel asi za Němce, protože Němci přece jenom jsou trošku OP. Teda pokud samozřejmě nemáš KVčko, no, pak je to horší. A je tam KVčko, jo? Je tam KVčko, i T-34. A nejlepší bylo, že Reef měl dvě LT-38 a nemohl to KVčko prostřelit ani zezadu. Tam stál a střílel jenom zoufale. To je jak v reálu, jak tam zablokovalo tu silnici. A dokud nepřivezli 88 protiletadlových, tak ho tam dva dny zkoušeli sejmout. Zastavilo celou divizi. Taky nedávno tam vyšel nějaký článek, mám pocit. Jo, že tam ruský tank zastavil divizi. Právě bylo KVčko a oni neměli čím ho sejmout. Je mu zničili pásy, ale... Musí být jaký přichotě, tam dva dny zkoušej dobít. To jako jo. To nemá granát. Dva dokonce. Ale je pravda, že když jsem hrál za Němce, tak se Reefa na půlku totálně rozbil, ale pak rozbil on mě teda. Po... Pepo, uhni. No. To bude dobrý, že to máš i trošku na jo, počkej, to je tank? Ne, to je BVPčko, ne? More tvrdýko. Aha, jo, to je, jo, už to vidím. Už to vidím celý, no, tak to bylo SDKZ-ko. To říkáš líp než já, SDKFZ-ko. Musím naučit. Počkej, proč se to hýbe? Ještě jste to nezabili. To je... Au! Tentokrát jsem to nebyl já. Tak to potom jo, ty vrďo. Za tohle jsem nemohl. Tak to potom jo, ty vrďo. Ale už se stalo.
Ale víš, co je nejlepší, já jsem si zrovna říkal, to by bylo divný, kdyby mě to sejmulo. No, tak třeba když nedostaneš nějakýho našlapanýho hráče, to, tak se někam prošlápneš. No, víš, co mě říkal Reef, že všichni ti, co mám ve skupině, jsou divize 1 a divize 2 nejhůř. Úplně magoři prostě, jako říkám, A to je ten turnaj nebo liga? To je turnaj. A Reefa jsem tam do toho natlačil taky, protože nějaký borec asi během hodiny se přihlásil jako náhradník a za hodinu napsal, já to hrát nemůžu, já nemám DLCčka. Tak si říkám, tak hlavně se přihlásil, ty trdlo. Nevíš, koho tam máš, jestli ti tam nedali toho Gonza nebo takový... Ne, je tam Herr Robert. Tak ten je kurva dobrý, no, tak to si užij. Já vím, už jsem s ním hrál Normandy 44 a Bradičku vytnul jsem to, říkám, seru na to. Jo, to bude podobný tady. A pak ještě zítra hraju... Co se děje tam? Je tam něco. Ale nic, to kulometní. Nahoře kulomet, běží tam ke k tomu kulometu nahoře. Já ho teda kryju. Počkej, z boku. Medic! Už běží. Hej, ten korpolár Ani je fakt našlapaný. Ten už je nahoře. A potom je to teda desátník tím pádem. Jo, desátník korpolár. Byl klingel. Silent že? Here, díve se. V meši. Spasiba, komrad. Jo. Ty, paně, máješ pár rusky? Nimnogo. Ištenem. Tak tibi a zavu. Vůle vu parle pla lent mo silvu ple? Ne, ale umím žena se pa. Ne, teda žena kompre pa. Michel. Oh. No, merci beaucoup, très bien. La merde. A tím to končí. La merde. Ještě to Karen. Karen, ano, ještě Karen. To je karé, to neznám. Čtverec, ne? To je formace na zaplonský válek. No a není to i jako čtverec? O nein, Maki se odpil, už to nevydržel. No nic no, tak jsme to asi nedali. O! Mě to vykopal. Protože jsi byl příliš úspěšný a měl si nejvíc skillů a nejmíň úmrtí. Vypadly podle mě ze hry. Tak nepočkáme. Tak já se zatím propítím. Můžete mě pomlouvat. Jak bych chtěl, abychom se o něm bavili, co? Přesně. Barbarossa. Ptám se nerad, ale kdo je sakra Barbarossa? Náš novej mak. Au. Bacha, jsou tam dva. Asi tři. A jenom čekají zatím. Neběhej, Barbarossu, tam, kluku nešťastná. Tam bych jel, do jezera, chci zaplavat? Před před tři ty kluky z MP40. Nevydržel. Byl to tak ani jiný kluk. Byl. Ale já mám se stavit i dobrý problém. To vypadá. Já to jdu zasnučit. Nemůžu se připojit. A to bude s těma mapama. A překopírovali se ti dobře všechny? No, doufám, že jo. Problém. Či?
Jenom chci říct, že si myslím, že v tom turnaji budu hodně do počtu zase. Jsi v tom počtu. A i kdyby je to jedno, tak jako to... Jako jo, jestli tam máš týdky, co hrajou první divizi, jo. Tím, že to nehraješ vůbec, že jo, ty kluci hrajou denně hodiny. Ale spíš jde o to aspoň, že ty ho držíš... Jednak to proslavíš, tu hru. A jednak se mi líbí, že tam je prostě, že to je módovaný, že jo. Jo, to taky. A co ty víš, třeba dostaneš Němce, on bude mít Sověty a ty to utáhneš dobře, že jo. Ale ten alarm už je sere normálně. Dva mrtví Němci, OK. Mrtvej Němec. Pepo, Míšo, STGčko, šup, no. Vem si ho. Já mám samopal, vem si ty samopal. Ale tady jsou dveře. Já mám Stena, vem si ho. Počkej. STGčko není samopal, je to útočná puška. Pravda, Pepo. Hele, zlato jsem našel. Hlavně mě nevyhoď z Discordu za to, prosím. Mám klíč. Nevím, co s ním, ale mám klíč. Hej, a já mám tu německou díku SSáckou. Teď už mi stačí ten pásek z Gatmik Unz přeskou a jsem jasný. Rádio, use, nemůžu. Jo, máme odpal, jo, na něm je dynamit, zdrhám. Fajne, pustně, prosím tě, pustně, díky. To je dynamit tady. Taky mě to překvapilo. Kluci z Hitlerjugend to pěkně schytali. Gadhering s náma chce hrát. Hi all. No, ty nejsou vymodelovaný, tak ty jsou. Pepo, nemáš helmu? Já no. Vem si moji. Už ji mám. Au. Už jsem si okladil. Zdravotník! Zdravotník! Zdravotník, au! Asi nahoře. Ne, nechte Fajra bejt, tady máme na dveře dát totiž dynamit, ty. Tady máme na jedny dveře přidělat dynamit, totiž, víš. Tak já jdu s tebou. Ne, tady ne, jdu blbě, tady, tady. A tady. A tady. Tak do toho. Kryju tě. Díky. Zdraj. Ne, tam Gatheringu, ne, Pepo. By to mělo bouchnout, ne? No to musím ještě nastavit. Už jsem taky pokládal někam bomby, ale ještě na to. Defuze, neutralize, nechci. Dva, ten alarm je už no to už je položený ty, takže to jsme splnili. Ne. Teď ještě musíme vyfotit ty. Ale jak jsi měl tu hezkou helmu, tak ty mě znáte. No jo. A budeme pak hrát ještě někdy toho Hunta, nebo to mám odinstalovat? Klidně můžem.
Mě to jedno, spíš, jestli to mám odinstalovat nebo ne. Budeme ještě někdy hrát ten pátek? Jo, a to je další otázka, co jsem měl. Že mě to nevadí, jenom jestli ty hry ale mám uchovávat nebo odinstalovat, tak spíš z tohohle hlediska. Já si klidně zahraju i pátek, i Hanta. Já taky. Já jsem ztratil zbraň. Tady jsou za obrazem tajný dveře, kurva. A tady, aha, máte někdo pikpiky, tady můžeš i piklokovat. Našel jsem podle mě, nic tady není v tajný místnosti, tak to je trapa. Tady taky nic. Ale můžete, jo, za obrazama bejvají tajný místnosti, tak bat. Kde jsou ty dokumenty? Je to na mapě? Jo, tamhle jsou u toho dva týpci. Kde to máme ve fotě? Co tady? Pořád ještě nic? Já počkám tady. SSák, dobře. Ty fogo! No, tak ten mě dostal, no. Ten se mnou dobře vydrbal, no. Tam je bacha, tam je za dveřima MGčko, normálně. A jo. No, dobře, přesně tam. Jo, tady je klíč, abych se musel pro něj vracet. No, to je to moje. Jo, počkej, já jsem šel sem. Jo, tak. Všichni nepřátelé, kaput. Au. Promiň. Co dál? Vyfoťte tajné německé dokumenty. No já už jsem fotil, ale asi na všechno hádám. Ok, to mě překvapilo. Ale tady je nějaký archiv, do kterého... Nijak. A ještě tady mají být ty plány, jestli to chápu dobře. Jo, tam kde seš, no, v té pět... Výborně. Tak rychle pryč. These bloody missions. Guten Tag, Herr Officia. Tak kde je ten blin? Konečně. Já jdu nakrmit kocoura, a jinak se ubrečím. Takže já výbavu nemám. Vůbec ten tvůj papoušek ještě existuje? Jo, dneska byl ve videu. Neviděl jsi poslední rozbalovací kód? Teda to už dlouho nebylo. Čtenářský. No. Něco. Ne, neviděl. To byl nějaký ten Leningrad naposled. To bylo poslední fire, Leningrad. Dneska byl velitel tanku. Bylo něco. Okay. Byl tam velice vážený host. Já jsem za chvilku zpátky. Protože já nemám stejně to potápěcký, tak... Však zase můžeš dát v tom? No když umřu, no. Ale ještě jsi neumřel? Ne. Jsem akorát já jsem tak chytrý, že mám sniperku, tu. Tak mě nechyt prvního. Já mám normální pušku. No tak jsme to vyhráli, ty brďo. Substituješ nám Darena, jo? Jo, tak určitě, kluci.
Já jsem český Budějovic, jsem dobrej, vole. Autary, za tebou je Skopčák. Vlevo od tebe je Skopčák. Já nevím, je fajn, je to s ním občas složitější. Tak já si rovnou vezmu jeho kvér. V češtině, tak máš i ty hodnosti v češtině, Fire. Ano. Abych si mohl vylečit, no. Ne, tady je kuchyně, já se jdu nažrat. Medic! Žere, očividně. Medic je v kuchyni. A využiju toho a vezmu si i jeho helmu. Čo, Sunny, oni čem skutečně jo, i takhle reagují. Asi potřebuju Sunny těhle, já. Feind! Ještě jeden tam, myslím, byl. Teď jdu do jídelny. To se šikovnej. Kde je ten člověk, co potřebuje medika? Ve vězení. Ve vězení. Bys to neměl tak jednoduchý. Ty jsi mi ho sebral. Ne, nesebral, já jsem tě zachránil. Ach. Otevírám, jo? Okej. Pátu je tu nikdo není. Jupi. Můžeme jít dál. Se? Vyšvětlete mi jednu věc, autory. Proč tě mám, že jsi dal naposledy na Steamu online před dvouma měsíci? Že je neviditelný. Jo. My se to nechce předpínat, když jdu z počítače na noťas. Jo, takhle. Tak to není u mě rozbitý, tak dobrý. No, ne, to už jsem si na to zvykl, že autory ho prostě neuvidím nikdy online. Já se zapnu, jo, pro tebe. Jestli to ty fire, jo? Ne. Jenom pokud to najdu, jo. Vidíš? A ty jsi říkal, že tě máme rádi jenom, že jsi slavný. A teďka, když já jsem si zrovna říkal, proč bys to dělal pro někoho tak bezvýznamného, jako je fire? Nenasede to fire, že ty Pepovi rozjedeš kariéru a on na tebe zapomene. Já už ani ne, vzpomeň si na Lelka. Yeah. Tak to bylo hodně hnusný, no. Aha. Ne, tak víš, co říkal, viděl všechny tvoje rozbalovací koutky, myslím. Nechyda, nežirátu, kdy se stubreči. Já se jdu schovat sem, autory. Dobře, já to zkontroluji tady. Tady je čisto. Tady je zatím taky. Co máme dělat? Zničit děla, zničit kanóny, zničit něco generátor dalšího. A maják. Maják. Počkej, hele, autory, nešli jsme kolem toho generátoru náhodou. Možná všeli? Víš co, mě už to nebaví. Ono to sice nevypadá tak cool, ale nepůjdem jak dvě kačeny. Pumperwerk, to by mohlo být ono. No tady to funguje všechno. Tak to nebude generátor Enzi. Achtung.
možná něco jako generátor. Bože, já jsem takhle levý. To ajíčko je tak blbé, já jsem levý. Kde by ten generátor mohl být? Aha, já jsem venku už. Jo, to ajíčko tady fakt nějak blbne. Tak je to custom mapa, no, tak asi. Jako už dvakrát kolem mě Němec proběhl a ignoroval mě. Hele, co je Steuer... Steuer Raum? Nějaká stoupací místnost. Tlaková místnost? Što je? Nebo jak to bylo? Počkej, já mám teďka tady tři důstojníky. Steuer Raum. Što je ještě dáně, myslím. Jsou tady mapy. Takže možná je to daňová místnost. Ano, tak daně tady asi nedělali. Jsi jistý? Tak já jako... Se... Já se báli, že by na ně mohl přijít nějaký to, úředník, ale... Dobře, no to když to řekneš takhle, to dává perfektní smysl. Tady je ožralej Němec. Hej, pane, víš co, já ho healnu, tak. Tak, ajde ticho. Tohle nedopadne dobře. Jo, tady je jídelna, aha. Küchen. To chápu. Küche je kuchyně. Küche, pardon. Cuisine. Autary! Fuck. Ahoj. Ale teď je dělo. To máme zničit. Jo, tak já se ho dávám. Začíná steře, nevypadni. Ah. On se za mnou ještě zavře. 8, 7. A tady bude ten maják nahoře, předpokládám. Co jo, no. Já jsem tady ještě měl jednu výbušní moment, já ji nadvezu. Dobrý. Tak to máme jeden splněný? Ne, ještě takých je tady víc. Jsou ještě nějaké dělo. Tady je další. Jo, tady mám taky výbušninu. Jo, tady mám dělo jedno. Jo, to si pamatuju, tuhle misi. Ta je z základní hry. Tady mám místo pro nálože, no, ale jak si nemám nálož. Tady je mrtvej Němec. Kde se vzali ty výbušniny? Někde dole? Děkuju. Máš výbušniny? Pepo? Už nemám, už jsem vypítoval všechno. Aha, a vzal jsi někde nebo jsi měl sebou? Já jsem měl jednu sebou a jednou jsem tady chcípnul, takže jsem vzal tu druhou se svým mrtvole. Takže tady dole jsou děla, které máme nechat zničit. No. No, já už nemám. Aha. Tak ten kluk nás dobře rozbil. Tak už mám, tak víš kde.
To ještě nějaký další, jo? Jsem zpátky. Jo, tady je ještě. Že jste mi se ještě neudělali, jste mě zklamali. No, že jo, no. Tak děkujem, máš no. Výbušninu? Můžeš být trošku taky jednou užitečný, Míšo. Ty vole, tady jednou, vole, někdo je začal být slavný youtuber, ty vole, a hned nej na všechny, ty vole. No, tak já s takýma plebejcima jinak zacházet nebudu, že? Ty vole, vogo, slyšíš to? To jsem si myslel, že Fire je arrogantní, ty vole. No tak on už nemůže, že jo? Ale já můžu být arrogantní debil pořád, no. To mi nikdo nezabrání. Má někdo tu bombu? Já se přiznám, že hledám místo, kde by ty bomby mohly být. Jo, tak já jsem ten úplně na jihu a když přijdeš... Jo, kde jsou bomby, no to jsem ti neporadil. Nemyslel, kam je položit. S tím bych ti poradil. A tak tady bude nějaký skladiště určitě dole nebo tak. Já bych řekl, tady jsou nějaký bedny venku. U vody. S orlicema. A Gadherin G píše move there. Jděte tamhle. Já jsem ve vodě. Mě by zajímalo, jestli ty plakáty měly fakt v těch ubikacích takhle vylepený všude. Jakože nad postelí, když je tam ženská, tak jo, to chápu, ale... Že by měli i takhle jako... Ty propagandistický. No pochybuji upřímně. Na pozbuzení morálky. Dáš nad postel... Waffen SS plakát, jako jo. Jo jo. A když budeš zlobit, budeš Motorraum. Když budeš zlobit, budeš do Waffen SS. Motorraum by se nám možná hodil, tam by mohl být ten generátor. Jo, ale nemám klíč od něho. To bylo rychlý. Dal jsem ho našel? Já. Vůbec nebyl náhodou, že jsem následoval toho jiného hráče. Tak tě Pepa ani nepochválí už teďka, jak je velký youtuber. No. Ty jsi to našel a nepočkal si, abych to měl na kameře? Přesně. Nemám to natočený, nepočítá se to, vole. Musíme znova celou myslím. Našel jsem munici, no, do těch kanónů, to nám asi nepomůže. Ne. No, už se jdu podívat, jestli třeba nemáme někde bednu pod vodou na to. Pepo, bylo by fajn, kdyby si svým simpům taky občas jako vyjádřil sympatie. Ta práce, teď mi prosím, hoď na účet, aspoň 10 000, děkuji. A nezapojí na like, share a subscribe. Přesně tak. Ale hlavně ty prachy, prosím. Já jsem se bugnul. Já tě jdu zabít. Hned to bude. A co by to někdo? A Fire, nezapomeň si předtím vzít výbušninu, než tě zabije. Ne, já jsem se jenom bugnul, že tady vidím kousek mapy. To je jedno, i to je ho zabije. Co? Ale nejdřív ať se předělá, ať, protože jinak... Já nechci být ženská. No, nemáš to... na výběr, musíš, pro video to udělej, pro moje video. To bude vlastně něco. Bývalá slavná hvězda se předělá. No to zase ten, budu relevantní a budu slavný. Ha. Ten, který založil kariéru Lelkovi a Pepovi a mnohým dalším. Jo, dobrý, už to někdo zničil konečně. Ještě jeden. Pradět českého game YouTubingu. Tím se vlastně živíš ty, autory. Já jsem stále student. Lol, vlastně člověk.
Na výšce nebo na střední? Na výšce, dělává to magistia. To děláš za školu. Genetika. Na masáně. Pustý. Bacha, bude boom. Jinak Míšo, kdyby se ptal mě, tak já jsem slavný youtuber. To vím, ty Lelek a ostatní, že to jsou ty, co to dělají pořádně a někam to dotáhnou. Přesně tak, na rozdíl od nějakých. Kdybych dělal si clickbaitify je. Kdybys každýho svýho fanouška nefakoval. Přesně tak, to je to hlavní prostě. Když mají dotaz, tak jim pěkně odpovědět a ne jenom říct, to najdeš tady na nějakým seznamu, který nikde nezveřejňuju, jenom říkám, že ho zveřejňuji. Ty vole, já nemůžu najít cestu ven odsud. Já taky ne. A to je. Když se dostaneme ven. Tak doufám, že Míša se sem dostane jako první. To je jasný. Pepa bude zbývat, ale jenom Pepa. Ten slavný youtuber bude jako poslední. Tak víš co, já to potřebuju trošku prodloužit, abych měl nějaký... Abych tam mohl dát reklamu navíc. Přesně. Tak. Já už třeba lezu do vody. Už jdeš do vody? Teď máme jít do vody a odplavat, ne? Ne, máme jít k tomu... Jak se... majáku. Do hajzlu, a jak se tam do sakra mám dostat? No, z té pevnosti. Dostaneš se na nádvoří a pak to přeběhne. No, na nádvoří jsem. Ty výbušniny byly celou dobu, ty vole, tady u toho majáku, no a se posedu. Tak to potom... Říkal. Tak to potom jo, no. Jo, budu mít brén. Ježiš, tohle je mise z toho intra, z toho úvodního traileru, na ten nikdy nezapomenu, ty vole. To když bylo, úplně jsem otevřel hubu, říkám, hustý. Jo, French Resistance Fighter. Probíhám. Nebojí se Gaderingu, už jsem ho zabil. Ještě to. Až asi tam Němci. To už jde. Aha. Ne, Fajra zabili, ne. Parchanti. Kde to jak ožrali milionáři, ty vole? Asi vpřed. Jsi takhle, je to... Tak já jdu, dejte mě. Period, jdu za tebou, autary, nebudu. Yes, ne, autary ho dostal, jde. Tady bacha, jdu tam za tebou. Jsou minus. V té uličce. To byl Pepa, ale tamhle nahoře. Fire! Ano. Jsi nevolal o zdravotníka, počkat. I'm hurt! Volal. Vlastně, I'm hurt, sir. You did it. A ty. Míšo, jak to, že nevoláš o zdravotníka? Bože, jsem zdravý. Jsem si, že mám akvárkov. Na prdel, ty vole, jak mě tenkrát ten Daren, vole, psal, hele, on mě fajn, vole, trolí, vole, prej, že, vole, jestli mám akvárko, a když jsem mu řekl, že ne, že jsem prej, že se dal, vole, vůbec nevěděl, vole,
chudák, jenom byl líto. Takhle ho trolit jeho oblíbený youtuber. Bývalý. To je hezký, jak přiždí, je zbývalý prostě. Au, medic! Nice, no, medic! Kde, počkej, to je Altary, to je Fire, na toho prdím, ten není slavný. Pepo, kde seš? Už tě jdu vyléčit. Jsem zdravý. Medy. A Kvarko mám také. Že pomůžeme Fireovi. Já mu pomáhám. Počkej, neopomáhajte mi oba. Nebo se mnou zatočíte. Tak to jedím já, Fire, můžeš to zachránit jenom jednou jedinou věcí. A to je příští víkend stream Hearts of Iron s fanouškem. Přesně to. Nějakou pořádnou multiplayerovou kampaň. Kde mám ty granáty? Zaniteta, no tady pro toho už asi ne. Super. Taky on bere fakt ty granáty, kluci, zdrhejte. Kdo má nejvíc pilů? Smažte se trochu, jo. Já jsem se koukal, kolik má kdo killů a zabili mě, to bylo pěkný podvod u tebe, ty. No. Musím se týdně dost, no, že tam se nejde, ale... No, do hajzdu, no. Kdo mi nepotahá. Tak ale Gathering nehraje. Jsme na to sami. Za váma, jo, to je Altary, sorry, nic. Ale teď je sniper. Dostanu body, i když střelím do tebe? Nedostaneš. Díval jsem se, když Pepa zabíjá Fire. Jo, tak prepáká granát. Kdo to běží, Gathering, dobrý. Dobrý, na tom nesejde. Au. Medic. I'm wounded! I'm hurt! I'm wounded! Tak pojď tady ve prostřed silnic. Yes, sir! No vidíš, povyšírej tě kvůli tomu. Nemusíš mi děkovat. Ale bacha, nahoře v okně. U toho bajáku ze sebe. Já jdu zkusit to nahoru pročistit. Hádám, že tu bude ten sniper, kterého máme zabít. Medic! Ano? Ano? Naše Kvarko. Že máme udělat? Tyhle snipers. Máme se dostat do té banky, která je před námo. Asi moc snipery. Tam je kulomet Altary. Dobře. Zahajte krycí palbou! On je tady tank, ale otevřený. Můžu si ho vzít. Nemůžu.
Míšo, ty blázne. Banzai, máš ho nad sebou, bacha. Je tam nad tebou. Rebno? To je autare. Ne, jo, tak nad autare. Ale asi ho někdo dostal, možná. Možná autary. Možná autary. Určitě jo. Kdo jiný? Ale... jako musím přiznat, že jsem rád, že mi to Darren koupil, je to docela fajn. Ty brďo, on řekl já ohy... Já to zatknu. Počkej, nekecáš? Ne, však mi kupila dvě verze. Já jako jenom bych rád řekl, vy jste rádi, že hrajete Hidden and Dangerous. Vy jste překvapení, že ta hra je dobrá. Jako jo, celkem se. Já se přiznám, že asi taky, no, že jsem čekal, že to bude stokrát větší sračka, asi víš, co jsem ti psal, tyjo. A jako docela mě překvapuje, že to docela ide, jakože je to i docela zábavné. To bolelo. No ne, to jako pana Vopa, to jako, že jednou si nevymyslel nějakou blbost, takže to za něco stojí. Souhlasím, přesně, s každým slovem souhlasím naprosto. Tak když to mám sponzorované, tak se to vyplatí. Jo, tak je, no, taky. Shout out to Darren. A ty to máš od koho zase autarit? Taky od Darrena. Uf, ty jo, igej. Počkejte, tomu nerozumím, ty vole, Darren největší škod, ty vole, mi neříkejte, že vám něco koupil. Teda jako tyhle, prosím tě, nepouštěj do videa, nebo se se mnou nebude bavit. Počkej, já tam udělám píp. Ano, ale, píp, píp. To jsou dva tyky. Kdyby vás to zajímalo. To nevadí. Máme venku dva tyky. Jo. Já čekám, až si něco uděláte. Jako mohli bys něco udělat, když na mě střílí. Já mám protitankovou minu, můžu na něj naběhnout. Tak tam naběhni a hoď pološí na něj, takhle to dělal Darren. Když jsme hráli squad. Já to udělám líp. Jsem dělal já vždycky. Jo, já vždycky ve squadu hraju za inženýra, takže tam běžím. A musíte zabít ty pěšáky, co jsou kolem. To se ti řekl, já jo. Au. Co metlí? Tak asi nic, no. Vážek. Já ještě žiju, no. Tak co je, jako to probovat? Jsme v Čechách. Jak to bylo s tím Darrenem? Tě. Aha, zase to spadlo. Co by jak bylo s Darrenem? No jako on vám fakt jako koupil hru Darren? No. Jo. A tak já počítám, že on to kupil na nějaké čistě ne příliš jako oblíbených stránek. Jo, a dostal víc CDKů za... A... za nějaké 4 koruny. Ne, to prostě on to určitě chtěl jako známý, že on byl důležitý a to chtěl. Proč to skončilo u nás? Medic! Právě, že kdyby to skončilo u Fajera, tak to by bylo divný. Medic. A Czech 1, cože? No, my jsme to, tam, ta hra končí v Čechách. A úplně v poslední misi zabíráš československý bunkry a pak tam přijedou Rusové a Rusové si myslí, že jste Němci, takže musíte vystřílet Rusy. Ale ne, teď jsi mi vyspoileroval celý příběh, teď nemá smysl. To je kokot ten Pepa. Chtěl zkazit video, Pepo, vole. To byla závist. Dík. That won't work. Co to bylo? Máme osvobodit nějakou zajace, jak rychle... To je ne, to možná. Počkej, ještě nikam neutíkej, ještě nejsi...
Dobře, čekám. Teď to nemůže ani střílet. Tady no. Zprava celá dobře je Němců. To je Barbaros, jo. Já nešel zajet. Už je mrtvý. Co máme dělat? Kontaj to svičme. Co nejchej zachraňte Třebíšského. Takže pome. Ten... Moje, veď nás to jde. Tady je signálman. To je on. Tady je hlavně jsi mrtvej. Jo, oni jsou Němci na druhé straně toho plotu. Takže bacha. Oni jsou všude. Jeden Němec tady na konci toho plotu. Našel nějakého signálmana, to není on? Nebo... Už začíná zabíjení civilistu. Jo, aha, to je... Už zase, jo, fajn. Ano. To nejsou civilisti, to jsou Němci. Pane bože, nestřílej. No, sudeťáci, že jo. Dělali špatné věci za války. Měli špatná rozhodnutí. Počkej, ale nezapomeň, že Čechoslováci si vylhali republiku. Tak, když měli, to je pravda. No. Ty všichni sudeťáci to měli špatnou občanku. Oni mě zastřelili. Oni se jenom chtěli připojit to území, kterému se vždycky patřili. Přesně tak. Protože to dává perfektní smysl, jak je možný, že mě to nikdy takhle nikdo nevysvětlil. Když se rozpadlo Rakousko-Uhersko, tak to mělo ta část přijít Německu, že jo? To se nějak blbě dohodlo. Češi si vzali víc, než měli. A ještě hajzlové říkali, že si to nevzali oni, ale že jim to dali Francouzi. Čechoslováci, abych je zrušil. Přesně. A ještě to Čechoslováci, Čechoslováci, když Slovensko nikdy před rokem 1918 neexistovalo. Oh. Ty ještě, že tady není Slovák, protože ten by tě teď vyfakoval, i když si očividně děláme prdel, ty. A tak je to pravda, neexistovali. To by bylo prostě... Hune, vole, nechutnej, vole. A tak historicky oni ani to, možná jako nebojovali o to, mám pocit, ne? Aby byli s náma. Ale jo, Martinská deklarace a řekli, bude Československo. Ale jako v té válce s těma Maďarama. Jo, potom jo, ze začátku ne, ale pak už docela dost, jo. A ono to bylo složitý, protože jak kdokoliv, kdo byl inteligentní na Slovensku, jako tím myšleno učitelé a tak, tak většina byli Maďaři, no, tak to bylo hodně těžký. Takže tam přijeli, přijeli tam Češi. Tak tam přijeli Češi, a než se jakoby Slováci, že jo, zaetablujou, a ti tam se chovali úplně stejně kokocky jako ti Maďaři, takže ono to bylo úplně jedno, ty. Pak je v 36. teda v 38. hnali Čechy, ty jo, ze Slovenska. S holema v ruce. Ale o tom jo, se to bylo taky to... nepovídá. Jo. To bylo to, jak volali máme hole v ruce, nebo co? Ano, tak. Máme hole v ruce. Máme hole v ruce. Hole v ruce. Ale jinak je to, jak říkáš, no, nikdy žádný Slovensko neexistovalo a největší nějaký, co tam bylo, jak bylo nejsem demonetizovaný, jo. Presburský knížectví. Ale co by byl demonetizovaný pro Boha? A pak teď přiběhne Slovák a začne mluvit o něco, jako je Velká Morava. Dobře, ale jako... pořád existovala, vole, český království, vole. Ale jako občas, jako ty rozhovory se Slovákama na téma Velká Morava jsou dost zajímavé. Jako když se dozvíš, že Svatopluk byl Slovák. Pak zjistíš, že byl Maďar. On nebyl první Slovák, on byl první Človak. To se napokon zkomodilo na Slovak. Slovácký národ existoval nějakých... Mám pocit, že jsem četl nějak, od nějakého slovenského nacionalisty i už od nějakého 5. století.
Teplé pivo je horší než studená Němka. Sirotek je naše máma. Ale fakt jo, chlast, chlast. Nechoďte na dvorek, máme tu záchodek. To tady je na zdi, vole, fakt je to, ale lepší pilo v žaludku, než voda na plicích. To je hustý. To ti a zahraniční museli být úplně zmatení, ty vole. Kde jste? V hospodě. V hospodě. Počkej. Tady na zdi tyhle hlášky napsaný, jo. Do hospody i umít. Uvývárna sakru. Tak pánové, co? Jo, tady teď někdo řekl k sakru, jdeme později, těžce raněný. Pánové, No to je ten, někdo našel Třebíckýho, ale není serem, tady je hospoda, je tu chlast. Pánové, posaďte se, já vám naleju, ale ke stolům, ano, ke stolům. One beer, please. Tady servírujeme v češtině, čuráku, vypadní, jo. Tak, pánové, usaďte se, dobrý den, co si dáte? Beer, please. Český kokote, rozumíš? Tak jedno pivo. Výborně, no pivo naservírujeme. Co chceš ty, debile? And one beer for me, please. Bože, boj, dostaneš griotku, dobře. Odpušte mu, on je takový, takový tajdovaný. Tak, tady si vezmu dva škopky, tak... Hej, dobrý den, dáte si glass něco? Wine, bitte, ein glass wine. Firmy. Co jsi to řekl? Říkal německy jednu vodu, he told in German language, he wants one bottle of water. Ty ticho, amiku. Ich habe ein Glas Wein verlangt. Český kuk. Tancuj. Tak. Už dotancoval. Tak, je to v pořádku. Jdu vám dát ty dvě piva. Tak, chlapci, pojďte se posadit. Už to nesu. Zvočtajnera, vole, jeden. Jeden pro Autaryho, jeden tady pro tu anglánskou chci říct Míšu. Tak. This is not beer, my friend. This is Czech beer, not your stupid British beer. But why it's red? And it's called Griltka. What the fuck? Co jste řekl? What the fuck? A chlapci, kdo bude platit? Kolega. It's for free, we liberated you, vole, motherfucker, vole. Pět korun, pane Autary. Já jenom si zajdu pro peněženku, nechal jsem si jít druhý kalhotek. Tak, where's my mind? Dobře, jdem, no. Počkej, je do hospody s umytýma nohama. A kde to je? Počkej. To je na začátku, tady, hned nad hlavou. Jaha. Co to je, to nepřečtu? Či jak ty dva další kokoti na vás koukají zvenku a nechápou, co to děláte, ne? To je super, to nepřečtu. To víš, je to český, ne německý. Varuj se hazardu. Nezapomeň si na jamku. Nespomeň si na jamku. Varuj se hazardu, vzpomeň si na jamku nebo lamku. Něco takovýho. Tak jdeme. Fajre. No. Podívej no. Se, co mám za čepku, to jsem našel u Pepy v baťohu. To je hajzl. Dickens vůbec nechápe. On je zrádce, Míšo. Popravíme ho. Příští my si přesně. Ho popravíme. Přesně. Je to Steinerovec. Víte, co je nejlepší? Jsme se bavili v práci o nějakých německých jménech, ne?
A jo, a jak se to vyslovuje, ne? A já říkám Steiner. A teď jsem si úplně zasekl a říkám, a on byl z Wehrmachtu nebo z Waffen SS? A teď se na mě dívali, ne? A já říkám, počkej, SSák. Vygoogli to, ne? A říkám, jo, výborně, byl to SSák. Kolik je? Čtvrt na jedenáct. Tak dáme ještě jednu. Jo, poslední. A tak to dohrajem, ne? To má šest misí, ta česká část. Aha, no tak to dohrajem. Ale se nebudeme stržovat v hospodě. Ale to nesmíš ani jednu posrat, jinak tě to hodí zase ráno do někam. Ne, teď hodí tě to na další. Jo, když to poserem, tak okamžitě jdem na další misi. Zajměte toho hulváta. Tenhle Winter se jako v toho z toho filmu, ty vole, je, sám tady pokrosil celou brigádu Němců. Chlapci, vidíte tady ten bordel? Kde, jaký bordel? No ten jako na těch kolejích. Jo. Takhle si představuju, že to vypadá u Derena. Ovřel. Ne, proč mě? Já měl jenom by ten život. Tady, že ty jsi spadl? Ne, mě střelili. Jo. Ale no medic, tak víš jo. Medic. Za tohle purpurový srdce nedostaneš. Bacha, hažu tam plíseň. Díky. Fuck. Danke schön, mein Kamarade. Proboha, tyjo, vy všichni. Nahoře je autory. Jo, tam je kulomet. Tyhle autory to vzal hrozně a jak ho sejmul ještě, i když to zkusil trikem. Ale tak jenom jsem dostal. A jenom to kulomet, to jich bylo víc. Jsou to hajzlové. Jsou to Italové, no. Jo, to bylo ty, jo. Okay. Ješ Winter City, vole. Kluku jedna. Ne, mě dostal tak. Zdravotník! Zdravotník! I'm dying over here. No vevnitř v tom vagónu. Medic. Taky bych potřeboval medika. Medic. Já jsem vevnitř, tady nikdo není. No ale my jsem jen, tak neumři. Medic. Tak já teď otevřu a začne to. Pálte uvážení. Jseš ten úplně vzadu? Proč stojíš vzadu? Ty umíš, jak je tam prostě postřílel. Medic, teď už chci medika, ale doopravdy. Ajo, Jezus. Ten Němec potřebuje medika. Ty vole, já jsem říkal, že je to zrádce, vole, a vy jste ho furt, že ho necháme ještě. Ty brdo, tak on je furt nahoře, já umřu znovu na něho. Tak jsem byl bejt, jo. Neboj kámo, já to strhnu na sebe, ty můžeš střílet. Jsem rád, že jsi přežil Winter. Tight killed Pepa. Sorry, byl jsi tam s Němcem. A God Herring zabil autory. Mě připravil poslední život. To udělal schválně, protože viděl, že máš vždycky dobrý skóre, poslední hry víc killů než on, tak tě jakhle sejmulu. No je to hrozné. Hele, to je SSák. Vidíš, jak dělá, že neslyší? Hmm. Měl by se stydět. Kdo? No, toho neznám. Já se bojím.
O, STGčko. Žádný mám já. Ty si ho zasloužíš. Já za to, jak nás healuješ neustále. Že jsi na mě nejslavnější. Přesně tak. Ale jako upřímně řečeno, buďme realisti, kdo se dneska na YouTube nedokáže proslavit, že jo, jenom ten kokot fart, no. Přesně. Na světě ty nic jednoduchší. Já vím, já jsem chtěl přelézt pořád, no. Medic! Na druhou stranu zase seš jedinej. Zase jsi se udržel ve Steel Division čtvrtý divize. Třetí. Budeš to hrát? Třetí. Třetí. V třetí lize. Budu. Budeš hrát? Budu. To je dobře. Já chci hrát i Warcraftský ligu. Víš, Pepa třeba jo. Má víc úspěch. Plánuješ se vrátit? Plánuju. Pepa má možná víc úspěchu na YouTube, ale ty máš víc úspěchu v Steel Division. A před náma je asi 5 Němců. Ježiš. Míšo, zavez do mě. Já na tebe musím šáhnout. Ježišmarja, on použije svou půšku. Hlavně mu nespí nic do pusy. Pojď ještě jednou dovnitř. Ani do jináčích otvorů. Zavřeme se, aby se sem nedostali v ostatní. Jen tu zvíjí. Ukážu. Pepo, ty mi klidně můžeš strkat pušku kam chceš. Protože ty jsi slavnej. Cože? No tak on mě nechá ho zneužít a potom řekne takovou věc. Jakože od Pepy to bylo lepší než od tebe, jo bylo. Od Pepy si toho vážím. Cože? Jo, toho jsem asi neměl zabít, jsem ho trefil párkrát do nohy, ale přežil to. A jak ho mám zajmout, vole, first aid? No. Jsem důstojník, vzdávám se. Pokud mi zaručíte bezpečný transport, to je tvá povinnost. Zastřel ho. Zajatce nebereme. Přesně. Ne! Fire. Leave the area. Je to pro video, ať má klid. Víš, co jsem našel v jeho batohu v minulý misi? A proč nestřílíš taky? Proč to necháváš jenom na mě? Protože kdybych se splet, tak nechci předpolní soud. Hele, jestli ho necháš naživu, Míšo, tak tě zmíním na kanále. Dobře. Dobře, Fire, nechávám tě naživu. Já mám v ruce granát, jenom bych rád řekl. A už. A vidíte. Jenom 8 minut, jo. Proto. A vezmu si snajperku. Jo, budu drsný. Co máme za úkol? Zabít nepřítele. Já jsem pěnu, to je takové jednoduché. Proč máš takovouhle sovětskou čepici, Fire? On je komouš. Abych zmátl Pepu. Rudoarměnec. Tady je Němec. No to je ten, jak jsme ho unesli. Zastřelíme ho, Míšo. Ty jsi nechlo to. Cože? Ty s tím pak budeš moc hrát. Až ho nebudem potřebovat. Můžu mu ukázat svoji jeskyni? Můžeš mu ukázat, co chceš. I svůj YouTube kanál? Zase bych se ho neměl mlčit. To byl válečný zajatec. To nevadí. V
donutím ho sledovat veškeré má videa. Ale ne ty dobrý, jenom ty dobrý. No však všechny. No tak... Náhodou třeba... To se neodstranil v podstatě žádný. Že? To není pravda, nějaký má dobrý, třeba ty, jak tam jenom mluví a nehraje. Nebo tam ty, který, kde jsme i my, že jo, tak ty zas tak špatný. Jo, to je pravda, tam vlastně, kde jsem já, že jo, to si chtěl říct. Prosím, jo, přesně tak, můj tyjo, nejoblíbenější youtuber je. Prosím, nezabíjejte mě, jsem tady slyšel. Jo, no, přičel tam jeden. Ježišmarja, Josef Gabčík, Jan Kubiš. Jo, Míšo, kam běžíš, Míšo? Hoši, tady je Gabčík s Kubišem. Je co? Yes. Tady. S Kubišem? Tady. To jsou ty, tady. Au. Prosím, nezabíjte mě. No. To je hezký. Tak to je dobrý. Ta hra je fakt dobrá. Nevidět, že to dělali Češi. Nevidět, že to dělali Češi. I'm hurt. I am hurt, my friend. Jo, počkat, já si musím vytáhnout z Baťo. Počkej, z gatí si musíš vytáhnout co? Z Baťo, z gatí taky. To uvidíš, samozřejmě. Víš, zavří oči brouku. Chceš, že se cítíš líp? Ne, cítím se plnější. Přicházím. Nevím proč. Zavřete oči, Pepa sundavá kalhotu. To se trochu zvrhlo v tuto chvíli už. Au. A někdo kleště na drát? Proč? Tady je drát. Mně se nelíbí. Jako přelez. Nebo přeskoč, hlavně ho nepodlez. A co tam ten drát bude pořád, já říkám, že mně se nelíbí. Au. Něco se do mě střílí. Je to snad konkurenční YouTube. Fight tight, what that won't work. Pepo, fight tight, ti odmlouvá, vyhodil z Discordu. Ale ten Discord se ještě pořád jmenuje Fight Tight. Ne, na dlouho. Bezkonečně přijmout realitu. Zdravotník! Jo, už běžím. Nad náma je Němec, jo? Kecá. Není Němec. Tady je mrtvý Němec v tigrovaných legínách. Tady je vana a spousta kive. Toho rána byl otec poněkud neklidný? Tady je druhý Němec v integrovaných legínách. Tady to bylo nějaký divný. To jsou SSáci. Pryč odsaď. Pryč odsaď. Nech se podívat dovnitř tady s Firem. Tady to, dobře, tady bylo nějaký divný, vole, vidíš, tigrovaný legín. A tenhle je má taky. A tady je kuchyň. A bych řekl, že to jsou spíš leopardi. Teda leopardi, no, dobře, pravda. Uznávám. Celý rárku a vypadal se k němé, a střílel jsem. Udělej nám opečnou čepičku. Díky. A na ty sluchátka. Kam se na tohle hrabe nějaký Apple? Thank you.
To je prostě super. Děkuju, já vím. Musíš mi to pořád říkat. Říkej mi to pořád. Cože? Co? Někdo našel Němce a zabil ho. Lakr, ten týpek ho zabil, ten Lark. Se nějak urazil, že jsem ho asi zabil, nebo co? No nic, předali jsme Freiberka, jdeme dál, no. Co na to ty? Ne, úspěšný. Zabijte všechny nepřátele. Já jsem se mohl zbavnout tam. Jo, v téhle vesnici je to docela na prd, no. To potom, mám pocit, bráníme. Proti štugům, nebo co to přijede. Tak, mám tak v případě nějaký výbušně, ne? Tady jsou jenom miny. Mně to... Aha. Mně se to seklo. Taky. Jo, no, mně to spadlo. Mně to taky crashlo. Tak já mám elo kolik, myslím 1100 necelých a... Stačí i to hrát jako podle sebe. Jo, ale... Jako Ježíš, říkám, podle mě to není špatná hra, nebo nebylo by to asi tak slavný, úspěšný na to, ale jako třeba si to s váma jednou zahraju, ale až mě vyklepnete, vole, jako, tak to bude ještě horší, než když mě Fire vyklepnu v SDčku. Tož ale... To jsem přestal hrát na 14 dní. To jsem tě tak vydeptal? Jo, vole, protože jsem byl nasrný, protože jsem si říkal, jak je roznesu, vole, a ty vole, ty jsi mě tam úplně, vole... No, to je jedno, ale nasralo mě to. Ale, jsme povýšen. Tak já jsem Míšovi znechutil Steel Division, ani o tom nevím. Víš, jako já jsem měl úplnou radost, že jsem vyhrál nad někým. Já ani nevíš, jak já jsem tady nadával, vole, tam kreten, vole, debilní, vole. Jo, no nějaký youtuber, který si myslí, že všechno umí, že jo, jenom štěstí začátečníka. Přesně, ale přesně, vole. Řekne mi to debil 5 minut předtím, ani si nepřipravím divize, já debil jsem mu na to kejvnul, vole. To je tvrdý, to je tvrdý setkání s realitou. No, roznesi mě, no. Tak mě to teho vzalo. Jako mě to tenkrát fakt nasralo, vole, jsem si fakt myslel, že tě porazím, vole, ještě jsem si říkal, hele, dělá na to videa, tak ho jako neroznesu úplně, ty vole. A já se tam, ty vole, snažím a ty vole, mě úplně vyklepneš, vole. Tak jsem zmatenej teď. Upa. Proto jsem ti jenkrát říkal, jako, že ta tvoje výhra byla fakt zasloužena. No to jste po tom, co teď říkáš, si nejsem jistý. Jo, kretén, debil, čurák, ale ta výhra byla zasloužena. No poradil jsi mě jako zasloužená, protože jsem tě nenechal. Jako, jsem ti to nedal zadarmo. Že jsem to fakt snažil. To něco znamená, že jo? No, jakože... Kdybys to hrál víc, tak já si myslím, že prostě v té hře nebude špatný. Proto mě třeba nebaví Age of Empires, protože vím, že jsem pomalej a nemyslí mi to a takhle. Že na to by bohužel vidět, že si kdysi hrál asi nějaký hry závodnější. Jo? Ty bro, ZB26? A to, hustý! To je jako, když vidíš toho ohrozného Autaryho, když hraje to blbý Age of Empires, vole, jak to má najetý, vole. Nebo takový ten Přemysl, vole, jak hraje toho Total Wara ze středověku, že jo? Tak to prostě jsou fakt kluci, co to mají najetý. Kluci, víš, odkud přijdou ty nepřátelé? Ze všech stran mám pocit. Ze všech stran. Já jenom chci říct, že já mám český kulomet, mám. Jo. Vlastně československý. Kolik dní máš munice? 5 zásobníků. Proto jsem dal radši subscribe Pepovi, který hraje to podobně jako já. Pacha, tady je mina, Outer. Já myslím, může zabít to. Jo, děkuju za subscribe. A hlavně ten donate, že jo. Je to prosím tě $5 za měsíc. Teď to nic není, vole. Máš hodiny na sledování a nemáš $5?
Jo, přesně. Kde je ta mina, člověče? A to, jestli ty prachy nemáš, tak to neznamená, že jako nemáš peníze. A jsi, co vlastně říkáš je, že jsi nezodpovědný, prostě, že neumíš pracovat se s těmi penězi. Ne, ty v podstatě říkáš, že mě sleduješ jenom z toho důvodu, že prostě můžeš, že to je zadarmo, ty mě nechceš podpořit. Ty chceš, abych zkrachoval, ty chceš, abych skončil s tím youtuberingem, chápeš? Musíš mě prostě takhle trošku jako vydírat. OK. By the way, Fire, nabídnul ti někdo někdy nějakou spolupráci jako placenou reklamu, jak si z toho vždycky děláš prdel? Jasně, chodí mi to furt. Pak? Jasně. Aha, dobrý. A já na to nereaguju. Ty už seš nasranej. Ne, já to myslím vážně. No já proč jsem se chtěl zeptat, jako kolik třeba za to takhle nabízejí, nebo to ti, jenom, to ti neřeknou nikdy. To no. Až kdybych se začal s nima jako bavit víc, tak by mi něco řekli. Ale do té doby jako, mám, hele, když dáš 4hodinový prostě video a tam bude 5 vteřin, budeš zmiňovat náš produkt, tak prostě blabla, dáme ti prachy, jo, ale neřekneme ti vlastně kolik. No, jako jestli to je v řádech tisíců, nebo stovek, nebo... No, bereš ještě novou jednu. Prosím? Ještě jednu nulu uber a možná už jsi ve správném řádu. Jako já se bavím reálně teďka, já se jako nechci dělat zde na prdel, děkuju ti, no. Na brže Darren Mejka napsal tady zprávu, že jo, jako, ale... A tak ne, jako Fire, fakt myslím, že to bude spíš tak jako $20. No oni mluví o stovkách, čověče. $100 třeba. Počkej, to je jenom na 22 náboj. Ne, musím zležit, aby to třeba nabít ten Shake and Figlets, nebo taková ta hra, jak je všude, anebo třeba takový ten menský... Raid Shadow Legend? Jo, Raid Shadow Legend. Ne, to ne. Tady je zavřeno, tam je začeno. Nevím, člověče, kdo už to byl. Já si to většinou označím jako štítkem výhodné nabídky se smajlíkem a víc to neřeším. A proč to fakuješ, jako že bys toho měl jako nějaký prachy, nebo jako... Jasně, aspoň z těch blbců něco dostaneš, ne? Mně to je odporný, mě to totiž vysírá v jakýmkoliv videu, v jakým to vidím, tak mě to vysírá. A přeskakuju to, tak bych si připadal jako, ten pokrytec, že to stejný udělám já. Kdo jste vy dva tady úplně na severu? Tam bude protitankový mene a Panzerfausty, když vejdete, projdete tou budovou a tam je taká chatrč. Ano. Já s Fajem bychom to měli být. No tak jděte nahoru a tam vezměte ty protitankový mene a Panzerfausty. No však to bude další mise, to je stejně jedno. Jo? Já myslel, že... Já ne, já čoče, ale nevím. Dobře, já jsem už když tak mrtvej, bo, takže... Bacha, u to, ten, kdo půjde jaka vlevo k tomu kostelu, tam jsou ještě Němci. Tam, tak jdeš dolů, dobře, tak to je asi Pepa. Ne, já stojím teď. Jo, tak to je nějaký týpek tady. Dolů a doprava potom. Takže já jsem chtěl jít zezadu na ně. No, teď jo, právě. A jděte rovně, za chvilku to půjde doprava. Ještě. No, je tam jeden? Jo, jsou tady vpravo, vlevo další dva. Dostal jsi oba dva? Jo. Vypadá to, že jo? A, třetí. Čtvrtý. Oh, granát. Ne, prosím, ne. Já jsem taky poprosit. Nekecej, návrat legendy. Takhle určitě Pepa by už měl ten donate. Jsou tam dva otočník zády. Tak teď musím říct, vítej Kájo, díky za všechny svoje prachy. Subscribe. Yes, sir. Tady je Němec. Míšo, podívej se na mě. Já nemůžu, já mám mapu přes celou obrazovku, jako je ten pak. Tak se podívej i teď ho uvidíš. Vidíš, jo? Já to vidím. Vy nějak moc smažíte, vám píše Kája, bych řekl. No, hajzl, to nevíš.
A někoho jsem zabil. Jo, aha, já ho zabil. Aha. Tady byl. U toho kulometu? Jo, no, a takhle, já jsem stál tady a on tam takhle u něj seděl a mířil na něj. Jo, takhle, takhle to vypadalo. Se nedostanu ven, co? To ještě někde nějaký... Ještě někde nějaký Němec bude. Když Pepa furt zmiňuje ty donaty, kolik si třeba dostal od někoho největší donate? To... Za celou dobu. Já je nemám. Jediný, co mám, je to... Němci. Tady má ty měsíční. Ty měsíční mám, no. Jsou tam čtyři, dávaj bacha. Kolik jsi měl třeba nejvíc hezký těch jako měsíčních? Hezký. Genát, bacha. Já mám já myslím nějakých, já nevím kolik mi ti lidi, no nějakých 20 lidí to myslím mělo v jednu chvíli. To bych ti řekl to přesně. To je dobrý. Ale víš co, taky jsem tam dal úplně to největší minimum, co si říkám. Kaj tam, nekaj. Proč by mi někdo měl posílat prachy, nechápu, ještě tam jeden Němec. Jo, v té bráně. Tak pro úspěšného člověka tam musíš dát ne to největší minimum, ale to největší maximum. Tak víš co, zase spodně jsi takovej kokot, vole, že tamhle potom Pepovi za to koupíš, vole, toho Hanta nebo takhle. Tak to je taky fajn. Ne to vedy tomu Pepovi druhýmu, víš co. Já tak vím, mě zase koupil postscriptum z nějakého důvodu. Fuck you. No, no. Ale ta hra je mrtvá přece. No yes, přesně sir. Tak, to já nevím proč, jestli jste mě tím snažil urazit, že mi koupí mrtvou hru. Ty chtěl pomoct rozjet kariéru na mrtvý hře. Přece fajn má to své mrtvé hry. Oni jsou na mě zlý vyloženě, ty. No. Dobrá práce. To je totiž tím, že přišel Kája. No někdo je tam furt v kostele zaseklej, jo. Jsem já. No. Check 5. Teďka ji budem bránit. Jo. Ale nevím, kudy má jedou teda vůbec. Ne. Tohle je docela jako hus. Hustiano, když to dáš single playeru, no. Au. Budeme nějak ustupovat, nebo jak tohle to funguje? Ne, prostě jednoduše nesmí projet konvoj. Čau. Dobře, tak já jsem na házem. A já si naberu rocket launch. Proč mám pušku, sakra? Proč nemám optiku na té pušce? Když mám sniperku. To víš, jsi v Čechách. Někdo ti to ukradl. What the fuck? No fakt, normálně u ostřelovače nemáš optiku, protože je tma. No tak to je super. Pomáhá cigošům do toho cikánskýho osady a o všechno tě obrali. Jako do Ludníku jsem jel. Jo, to byly nějaký přece to, nějaký na vlastní oči nebo takhle, tak nějaký Američani si stěžovali, jak jsme na ně hrozně rasisti, to prostě tam přijeli, že se zaplatili, jakože tam budou pomáhat cigošům a my byli hrozně rasisti a potom přiznali, že jim ale tam ukradli foťáky, všechno, že ale to za to ty cigoši nemohli, no to jsme mohli my, protože ale, oni byli chudáci, nebo... Dneska pamatuju. A nebo samozřejmě velká slavná zeď v Matiční ulici, že jo? Jo. A Pinglu tady běháš úplně sám, nebo jak to funguje? Použít bazuku! Pinglu? Ne, normálně v týmu. A dáváš jim rozkazy a ovládá je all, nebo
AI? Jo. A nebo můžeš normálně přepínat mezi nima. No úplně stejně jak v jedničce. Pusty. No v jedničce ne, v jedničce. V jedničce no, taky můžeš přepínat. No jasně, ale zůstali na jednom místě, že jo? Ne, neběhali sami, ne? Jestli si dobře pamatuju. Ty vole, Němci. Pomoc! Pomoc! Já jsem ještě ani jednoho neviděl. Pomoc! Ty vole, pomoc, Němci! Pomoc! Až pojedeš, vole, na služebku, tak se tam stavím a něco jim o tobě řeknu, protože já vím, jak vypadáš. Ukázal jsi to ve videu. Jo, tak to seš asi jedinej, kdo ví. Když to má na tom videu a když si dáš, když dělal v té... Cože? No, to má ve videu teďka, jak vypadá aktuálně. A pak tam má takovou... Úkol nesplněn. A pak má na kidu, na tom najdeš, si zadáš Fartight a takový ten pořad, jak byl na Primě v horách. Replay, jo. A máš tam fotku, vole, jak je fajn, jako malej kid, ty vole, hrozdej. To mi bylo 19, kurva, drát. To mě vyfakoval ten Míša doma, je znova. Máš za to, vole, že si děláš srandu z mojí nadváhy. Chlapci, to je ta poslední mise, jak jsem o ní mluvil. Jo. Okay. To jsem si měl říct. Tady sniperků, vole, protože jich je hodně a přijede tank tamhle zprava. Jo, tank? Jo, já už jsem tohle jednou hrál. Když ty už máš hráte? Ne, jsem to včera, než jak jsme to rozcházeli, tak... A já jsem to dohrál před 20 lety. Pustí. Musíš to pořád říkat. Já bych rád si vždycky zdůraznit, že jsem starší. Vidíme, že jsi starý. Vidíme, že si svojí paměti nevážíš. To je bublifuk. A to má být panter toto nebo co? Cože? Acquire the document. Oh, myslím, že to bude další fail, tahle mise. Aha, tak tady ale... nemáš nic bránit, ty máš vysvětě, že to vypadně. Počkej, my máme Kaju, vole, tak to jsme v klidu. Fire, fire! A máme Gatheringa. Ano. Jenom zničit ten pancer. Přestaň mě objímat. Mě štípat do bradavek, není to fér. Já jsem na tebe věděl, že to je fér. Ty jo, to jsou sluchátka. Ty beru. Ne, pro mě ne, já jsem hodnej. Míšo. By always me. Always I'm gonna be with you. Oh, Balotelli. Dívej se na Autaryho. Je vycvičený pěšák už. No vy to jo, jo. Ale je to dobře, no. Mám to už. I don't understand. To víš, a to FPS mi jsem můj styl. Jo no, proto má už 15 kilů. Ale jedno 10. A toto Age of Empire chceš hrát jako nějak závodně jako s... Ne. Ty, anebo... Ten že odehraješ třeba kampaň. Ne, normálně multiplayer, ale jenom tak jakože... 4 fun, jak říkal jeden můj kolega. OK. A pak druhá otázka, proč dvojku a ne čtyřku, to je to jako na hovno ta čtyřka, že tam máš i ty Čechy a takhle. No, ve dvojce máš Čechy. Ve dvojce máš Čechy. Aha.
A jak mi dáš celku věc, až to jaká je zatím ještě horší než dvojka. O. Že on je to prvé nedodělaná. Je to něco jako když Paradox vydá novou hru. A to to musí být koupený ty Asia, nebo se to dá hrát tě? Myslím, že to musí být koupený, no. To stojí teďka, je to jakože za 3 eura, 2 eura, nebo... Takže? Za normální se. Záleží, to budeš kupovat, no. Aha, už vidím ten flak, no. Jo, no. A jako na Steamu je to myslím 20 euro, jo. 20 euro, ty vole, fuck, ty vole. To je strašně starý, ne? No to je nová edice, jakoby. Oni to předělali kompletně. Oni to zmodernizovali. Fuck yeah. Aha. Myslím 2.16 udělali HD edici a 18 nebo 19 udělali definitivní. Míšo, střílej! Střílej, Míšo! Tady vidíte vojáka vojína Míša.cz, jak střílí intenzivně na československý bunkr. Nabíjí, mění zásobník. Já spíš nechápu, k čemu ten bunkr stavili, protože když se podíváš, tak ten bunkr se kouká do kopce, když jako se nad tím zamyslíš. Jako to není moc efektivní, pak se nedivím, že ty bunkry byly na hovno. No však počkej, oni mi ho naopak, počkej, až uvidíš, jak chytře to máme vymyšlený. Dobře. Počkej, nech se překvapit. Když Jiřa řekne... Míša poslechne. Tam Míša je kulomet. Míša poskočí, když Jiří řík... To, tak Míša poskočí. Víte, co mi teďka došlo? Víte, co tady chybí? Kouřové granáty. Jo. Teď tak mi to došlo. Tak potřebuješ kouřit, když předtím zabiješ všechny nepřátelé. Ten nevím, odkud tady přišel, teda jako. Zleva kulomet, bacha. Jo. Zprava kulomet. Ne, to jsou kurvy, musíte běžet a nezastavovat, pak vás netrefí. A nebo si lehnou. No. Budeme tady něco bránit? Jo. Já si tady mám pokládat miny nebo... Ne, to až asi v příští misi. Aha, tak já jsem spadl dolů. Je tohle poslední? Buď poslední, anebo předposlední. Boj autor, já to tady čistím. Dobře, nechám to na tobě. Nemusíš. Můžeš si taky. Jo, tady je Panzerfaust. Tady si skladiště Panzerfaust. Ne, dostali mě. Ježišmarja. Dostali mě, pomsti mě, ne. Pozitě. Už jsem vás pomstil já. Dobře, fajne, dík. To bylo divný, tyjo. Já jsem za váma běžel a jenom vidím, jak jste padli oba. Jo, tam vykoukalo to. Naším nějakým dělám, nějakou útočnou puškou. To byla MP40, ty útočná puška. Přesně, to je. To je samopál. Ty vole, Autary se tak snažil, aby si u Pepy, ty vole, udělal bot, ty vole. Nevíš o to, no. Sakra. Neboj, oni tě stejně, když tak vyhodí z Discordu, když se mu zapřehovat. Au, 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 au. Zachránil jsem tě, teď mě vyléčí. A jako mít suicide. Cože? Oni tady hráli šachy, ty jo? To je no. Šachový antitalent. No počkej, ale ty figurky fungují nějak divně, to byla spíš dáma, oni jsou všechny stejný. Dobrá práce, vidím, že se v těch šachách zlepšuješ. Jo! To tě pochválil, ty vole. Vzpomínáš si, jak jsem byl úplně v prdeli a uhrál jsem remízu? Jo. Je to někdo z našich? Nějak dal dámu hned vedle krále, nebo co, a ty jsi mi prostě sebral. Už nevím, jak to bylo. Měl bych se zase zapnout.
Počkej, já jsem... Proč se teďka nechci třeba Pepo domluvit s klukama, jestli by si nedali nějakou tu deskovou hru s tebou a s to? Že by bylo víc hráčů. To bych se jich musel ptát. Tak a to teď víš, jsi, teď jsi, teď, ale teď už jsi slavný youtuber, vole, ne? No, to je fajn, pravda, no. Ty bych ne? Já budu z vás slavný, když se mnou budete hrát deskovky. Ty vole, jako mi dá headshot. Už není zájem. Já bych si zahrál klidně něco. Na kok taky. Hrmánku, jako ten... simulátor, na simulátor plný. Máte tam... Tak tenhle plakát na záchodě je divnej. Okej, okay, plakát. Promiň. Tak jsme tu všichni. A máme být tady. Thank you, Winters. Máme být tady. Tady máme být. Pojďte za mnou. Ale Kája. Nasledujte mě! No Kájo, zklamal jsi. Nasledujte mě! Pro tebe by to taky fajně mohlo být něco zajímavého, že by to bylo něco jiného pro ty lidi. Já nevím, kolik lidí tady v Čechách takovýhle deskovky třeba točí. Že by to já mohlo vůbec být si neumím představit, jak to funguje. Jo. Takže jako já bych byl totálně zmatený. No vlastně já nejsem zmatený, že? Dobře, tak to není argument. Ale byl bych jakože ve stylu. Já taky jsem to nikdy nehrál, že jo, ale. Tak, ubraňte se u toho kurusu, je to tu? Au, měl jsem STGčko, mám hovno. To máme, máme jít odsaď, nebo já myslím, no jdem, jdete ven, jdeme ven a bráníme se Rusu. Rusové jsou tady, jo. Dělej. Jdu nás zasvobodit. Vemte německý uniformy. Je to krásno, jo, Ormio. Ormia a svobodí. Cokrát já nevidím přes ten kulomet. Počkej, oni tam mají tank? Moment. Ty mají bazuku, ne? Mají téčko, jo. Použít bazuku! A nebo ISko. To vypadá jako SUčko. Děkuju. You are a real man. Au. Medic! A pak vypadá jak SU. Medic! To je SU. Pávno tak, asi to mi bude. Jako já nechci říkat, ale jsem se v tom poznávání těch vozidel zlepšil. Ve francouzštině jsi se zlepšil, ve poznávání vozidel jsi se zlepšil. Au. Vidíš, jak jsi lepší a lepší. Před vy zbabělci, nebuďte tam zalezlí. Ničeho se nebojte. Řekl a schoval se do díry. Jsem spát vomilem. Jo. A mám po životech. A dá se to vyhrát, jakože ty Rusy odžili, nebo je to o tom... Aha, tak to jsem neměl dělat Banzai Charge. Já myslel, že to je jako účel, že jako chcípneš jako... Ne, oni si totiž jakoby přijeli taky pro ty dokumenty a oni je chtějí spojenci, tak nějak je to vysvětlený. Tak no, prostě jakože nemáme na výběr, musíme je sejmout. A co to je za dokumenty? Ježiš, to nevím. Tajný zbraně, nebo? Možná. Kolik mám těch healů? Ale, kdo má tu bazuku? Už nikdo. Kája běží ke sučku a prostě to vyřeší. Chlapák, to je chlapák. Oni vyběhli ven ty Rusové na něj. To je dobrý.
Dobře. Jo? Dobrá práce, chlapí. No, dělali jsme to bombasticky, kdo je nejlepší? No, kdo? No přece Míša. Kája, vole. No a Brest jsme hráli, no. Takže konec? Takže GG? Asi jo. Teď je 4 na 12. Děkujeme Kájovi. Řekněme mu, že... Kájo si borec. Tak.